Yo, get it twisted. This rap is mine. Mother, start up. Co děláš? Čum? What you heard is what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock knock. Open up the door. It's real. With the non-stop pop out from stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make the mother wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Dobrý, Míša běhala. No, to jo, ale ty klouby. No to snad ne. Vy jste ty reprezentanti z 2016. ne? Můžete se mi tady podepsat na disk? Já mám pro tyhle případy lihovku vždycky u sebe. A dědo, neřekl byste nám, jaký to tenkrát bylo v tom Londýně? No, to ti tenkrát byly časy. To jsme to mydlili. Hlava ne hlava. Jsme to tak dřezali, já jste to jak každej bálce nás. No ale zadarmo to nebylo, dřeli jsme na to pěkně. Ale trénink každý druhý den, běhání, železo jsme zvedali, taktická příprava každý víkend. A to je, dědo, pravda, že jste si to všechno platili sami? No že váháš, úplně všechno. Počkej, ale tenkrát v tom 15. to bylo přece jiný. Jo, to jsme udělali tu sbírku, no na internetu, a lidi nám neposílali takových peněz, že nám to zaplatilo. Nejen cestu, ale ještě zbylo na kus startovního. Fíha, a to jste jim za to jako nic nedali? My jsme jim, chlapče, pěkně poděkovali. A to tehdy něco znamenalo. Takže to znamenalo. Žádný disky, žádný lehce házení, nic? A jo, bylo tam toho nakonec docela dost, no ale to ti povídám, to poděkování to tehdy znamenalo nejvíc.